slyším. A ty mě slyšíš dobře? Ano, Phoebe je tady, je tu spousta sněhu, máme báječné Vánoce. Cože? Skupinka ekologických aktivistů. Byli přímo z Malediv. No tak to ti děkuji, Ruska. Ano, v létě zase přijedu. Měj se. Skupinka ekologických aktivistů porazila můj strom. Přišel nám petrolej. Tamhle. Phoebe je tyranka a není to rozumné začít žít s bulimičkou. Ale jak se to bylo rozumný? Není to jenom taková pitomost, že pořád zvrací. Pokud bude mít pár špatných měsíců, může umřít. Minulý rok od toho nebyla daleko. Moment, jako daleko od čeho? Jako od smrti, jo? Každý orgán v těle potřebuje palivo, aby mohl fungovat. Jestli život smí, nemyslíš... A čem se tady bavíte? Co si dáme k jídlu? Ona je fanatický maniak, co potřebuje mít věci pod kontrolou, víš? Jo, díky za ten petrolej. Přestaň se pokoušet ho změnit. Vybral si vědeckou cestu. Víš co? Já myslím, že celý ten tvůj skepticismus není nic víc než katastrofální selhání představivosti. Víš co? Běž a zírej na hvězdy. Víš co? Nech ho na pokoj, slyšíš? Phoebe, přestaň ho učit! Nech ho na pokoj! Nech ho být, slyšíš? Přestaň ho učit! Phoebe! Uklidni se, uklidni se a dýchej. Doběhnu k tomu trojice. Karle, nejdem, než to se mnou trošku víc muziky, nějaký Doors nebo... Víš, co jí? Srdečku se lhám. Cože, infarkt? Mám něco udělat? Podej lékárničku. To, záchranná služba. Moje dcera má srdeční selhání, bulimička. Ale ano, musíte mi věřit, já jsem tyhle symptomy viděla letos už dvakrát. Ano, jsme vyvalené. Tady jí dávám přidávky nitroglycerinu pod jazyk. Ano, ale já nejsem lékař, pořád potřebujeme sanitku. Můžete prosím vás přistát u rybníka? Ano, cože? Adresa? Ježíš, já nevím, jaká jsem vám. Poštovní směrovací číslo, Fimber Y025DG. Ano, cože jestli máme? Defibrilátor, máme defibrilátor? Ne. Jestli umíme co? Kardiopulmonální, zopakujte to. Kardiopulmonální resuscitaci, ne! Ano, totiž ne. Prosím vás, můžete mi krok za krokem říkat, jak se děláme kardiopulmonární ne. Dobře, ano, dostala nitroglycerin pod jazyk, ano, vyřídím. Vrtulník je na cestě. Phoebe, ona nedýchá. Kevin, ona nedýchá. Jede nahoře. Nikdo je v domě. Cože? Ne! Šefe! Složil jsem v oddělu záchranářů. Víte kardiopulmonární resuscitaci? Jo, ale nic nezaručuju, nejsem doktor House. Dostala tři dávky nitroglycerinu. Já vím, pod jazyk. Jak to víte? Nahoře, slyšel krvíš slovo. Byl jste tam dlouho. Od rána. Chystali jsme se vás unést. Ostatní tady budou co nevidět. Ale... Teď jsou nějaký divní lidi a vyškakujou z dodávky na silnici. Prdel.